Agroturistika. Jaké nehezké cizí slovo. Při pátrání po jeho smyslu objevíme starou pravdu. Nic nového pod sluncem. Prázdniny na venkově, tradice letních bytů, přímý kontakt mezi městem a vesnicí. To vše už tady bylo za první republiky i několik let po válce. Na zaniklou instituci letních bytů a krajinu plnou pěších turistů vzpomínají pamětníci z celé republiky. No, na letní hosty jsme čekali, poněvadž jsme byli ve finanční tísni, dosti velké, a tak proto jsme jim chtěli vyjít všemožně vstříc. Ubytovali jsme je po vesnicích a u nás se stravovali. Vařili jsme domácí jídla ze svých surovin, smetanu, mléko, vajíčka a byli u nás spokojení, takže se každým rokem vraceli. No, sem jezdilo hodně lidí, sem jezdilo herci, staviteli, doktoři, no různý takový. Z Prahy, z Brna sem jezdili. A mezi nimi taky byla i Dana Medřická, tady vedle v té místnosti spávala. Tady u toho stolu jsme sedávali s jejich rodičama. Nejen Vysočina, kterou pro město svými kameničkami objevil malíř Antonín Slavíček, ale i jiné krajiny pravidelně otvírali svou náruč letním hostům. Šumava. V jejichž turistických průvodcích z 30. let nacházíme seznamy usedlostí, kde je možné ubytování. Jizerské hory, Krkonoše, Slovácko a celé moravsko-slovenské pomezí, každá z nich se svým zvláštním kouzlem. S kolektivizací se letní byty postupně vytrácely. Lidé se soustřeďovali na vlastní rekreační zázemí, kupovali chalupy, stavěli chaty a opravdový kontakt mezi městskými a venkovskými rodinami byl přerušen. Snažíme-li se dnes venkovskou turistiku obnovit, je to i reakce na znečištěné životní prostředí, na ztracený kontakt s přírodou a na celý životní styl města. Stále více lidí je přesyceno hromadnou rekreací, která devastuje krajinu novými stavbami, hlukem a vulgárními atrakcemi. Negativní trendy ve vývoji venkova jsou shodné v celé Evropě. I pro nás platí v plné míře to, co říká odborník ze sousedního Waldviertlu v Rakousku. Die Probleme des ländlichen Raumes bestehen heute im Wesentlichen darin, dass dieser ländliche Raum immer mehr entvölkert wird. Wir müssen da versuchen, dem Dorf und dem ländlichen Vesnice je neustále vylidňována. Půjde-li to tak dál, uzavřeme školy, ztratíme faráře, ztratíme hospodářství. Musíme se pokusit dát životu na vesnici novou náplň a působit proti tomuto trendu. Zemědělská turistika skýtá možnost působit proti tomuto tlaku. Musí nabídnout širokou paletu, která vyrostla z tradice, nabízet kontakt s přírodou určité vrstvě turistů. Pokoušíme se o nové pojetí dovolené na statku a budujeme lepší organizaci než velký hotel. Jenom naše chodby jsou delší. Naši hosté nejsou jen číslem pokoje, ale mají jméno a své zvláštnosti. Venkovská turistika představuje rentabilní výhody pro celou vesnici. Host konzumuje a s ním žije hostitel, sedlák, soukromník. A poptávka může být zachována po celý rok. Například, když host v létě ochutnal dobré brambory, přijede si na podzim pro čerstvé. Host má možnost využít celé nabídky venkova, celého statku, okolí, přírody. Může být v kontaktu s hospodářem kdykoliv sám chce.
tom, jakou renesanci zaznamenává dovolená na venkově v západní Evropě, nás přesvědčilo i několik zahraničních návštěvníků, kteří se u nás zajímali o možnosti a rozvoj zemědělské turistiky. Dejme slovo alespoň jednomu. Ten pojem je ve Švýcarsku známý a je velmi populární. Jsou cestovní kanceláře, které se starají jenom o rodinnou dovolenou na selských dvorech, nebo švýcarské rodiny posílají své děti na selské dvory, nebo jezdí celé skupiny, které jsou ubytovány u sedláků a získávají zkušenosti se zemědělstvím. Taktéž se tyto pobyty doplňují nějakou výtvarnou tvorbou, kde se dělají malířské kurzy, hrnčířské kurzy, anebo kurzy botaniky a jako zemědělství vůbec. Pro zkušenosti jsme si zajeli k našim sousedům. Ja, wir vermieten hier da am Hof seit 17 Jahren und die Gäste, wir haben den Eindruck, dass die Gäste bei uns zufrieden sind und wir sind auch mit den Gästen sehr zufrieden. Pronajali jsme dvůr před 17 lety. Myslím, že hosté jsou u nás spokojeni a my jsme spokojeni s nimi. My sami nejezdíme na dovolenou a hosté k nám přinášejí nové ideje, myšlenky a tak si navzájem vyhovujeme. Manželé Hingerlovi z Bavorska se ve svém penzionu na selském dvoře řídí heslem. Když se na statku líbí dětem, líbí se tam i rodičům. Die Kinder haben dadurch also viel gelernt. Auch wir durch die Unterhaltung mit Gästen hört man immer wieder diese... I naše děti se mnoho naučili, stejně jako my při styku s hosty. Slyšíme vždy mluvit jiné kraje. Problémy velkého města, které venkované neznají, srovnáváme s našimi a vždy si řeknu, že je lépe bydlet zde. Tam, kde bydlí tisíce a miliony pohromadě, to není lidské. U nás je vše otevřené. Nikdo nic neukradne. To ve městě neexistuje. Máme se tedy odkud inspirovat. Ale můžeme očekávat stejně optimistický rozvoj venkovské turistiky i u nás? Při současné krizi zemědělství ilustrované třeba tímto názorem? Prakticky, když koupím litr nafty, tamhle do těch oblud, co tady jezdí, tak na to potřebuju mít 2,5 litru mlíka, prodat tým mlíkárně, abych ten litr nafty mohl koupit. A když budu prodávat krávu na jatka, tak mě zaplatí za kilo té krávy litr nafty. No a teďka si představte, jestli by nebylo lepší potom do toho skla, do toho potrubí, co tam je, v té mléčnici, jestli by nebylo lepší pouštět tamhle z těch pramenů čistou pramenitou vodu, destilovat, vyrábět tam místo, aby se tam do toho stáčelo od krav mlíko, tak tam vyrábět destilovanou vodu a prodávat destilovanou vodu po 6-7 korunách za litr. No. Z rozhovoru s několika desítkami sedláků i odborníků vyplynulo, že jejich neradostná ekonomická situace bude rozvoj podnikání ve venkovské turistice spíše podporovat. A co je nejdůležitější, o pobyt na našich zemědělských usedlostech je zájem. Doma i v zahraničí.
Tak jezdíme na Moravu, protože tady máme od soukromníka chalupu. Je to cenově výhodné, i výhodné, že tam máme soukromí. Nemáme to daleko z domu, takže se autem tady dopravíme prakticky za 3 hodiny. No a protože máme dceru, která je strašný milovník zvířat, tak jsme se tady letos vrátili znova, protože tady vlastně na tom statku může vidět všecko. A ona hlavně teda koně miluje, takže tady u těch koní trávíme každé odpoledne, se tady přijdeme podívat. U Macháčků v Lubníku u Lanškrouna se jako na prvním uznaném ekostatku Svazu Probio, který absolvoval 3leté přechodné období, konal v srpnu 1993 Den otevřených dveří. I tam se mluvilo o zemědělské turistice. Co vás na tuto akci přivedlo, zněla naše otázka. I taková prozaická věc, jako aby děti mohly vidět ty zvířata, které normálně jako nevidí. Jo. Viděli už tygry v zoologické zahradě a možná jsem tam nějakého zajíce, ale myslím, že krávu třeba viděli poprvé vůbec v životě, takže i pro ně to mohlo být velice jako zajímavý dneska. Na takovouto ekoagrofarmu byste s dětmi jel na pobyt poznávací? No dokonce, když jsem tady viděl letáček, že existuje ekoagroturistika, tak mi to připadá velice zajímavý a asi o tom i budu uvažovat. Zájem ze strany turistů tedy je. Ale jak se o možnostech pobytu na zemědělských usedlostech dozvědí? Zvláště zahraniční hosté. V roce 1993 vznikla nadace, která se jmenuje Evropské centrum pro ekoagroturistiku. Jejímž cílem je podporovat agroturistiku po organicky hospodařících farmách. Praktickým výsledkem byla takováto příručka, ve které je shromážděno popsáno prvních 15 hospodářství, které v roce 1993 ubytovali přibližně 100 turistů z Holandska. Pro další roky se nespokojujeme jenom s holandskými hosty, celý systém bude rozšířen i do Německa, Francie, Itálie a Velké Británie. Očekáváme, že budeme mít pro rok 1994 přibližně 50 ubytovacích míst, to znamená buď hospodářství nebo malých hotýlků, penzionů, které budou nabízet bioprodukty. Co se týká cen, cenové úrovně, cena je stanovena v katalogu více či méně pevně. Co se týká ceny za lůžko, přibližně 170 korun, za stan, za osobu kolem 30 korun. Po územní spolupráci obcí, podnikatelů, ochrany přírody, regionálního muzea a dalších partnerů volají protagonisté venkovské turistiky v oblasti Pálavy na Jižní Moravě. Je nutné jednotlivé programy připravovat společně cyklistické trasy, pěší trasy nebo takové speciální aktivity, jako jsou velice zajímavé vinařské stezky nebo stezky po archeologických památkách, to jsou vlastně aktivity, které by se v našem regionu daly uskutečnit. A jak se na zemědělskou turistiku dívají samotní hospodáři? Jaké jsou jejich první zkušenosti? No, tak od turistiky očekávám, že se zvýší naše příjmy na rodinné farmě, protože hlavní specializace je u nás chov ovcí a ten, jak je známo, tak není finančně zajímavý, i když se jedná o šlechtitelské stádo na vysoké úrovni, tak prostě příjmy se kryjou z náklady, nebo je to prostě špatný a tím pádem musíme mít další doplňkovou výrobu, kterou teda pro nás představuje ta agroturistika. Kadeřávkovi mají pro turisty připraveno ubytování zhruba na úrovni 2. cenové skupiny. 2 pokoje se 7 lůžky, koupelnou s WC a samostatnou kuchyňku. Letos u nich trávili 14 dní prázdnin 2 holandské rodiny. Zdá se, že mají pro opakovanou návštěvu českého venkova více důvodů. Czechia is a very nice country. It has many woods, many hills, and that we don't have in Holland. Holland we have the sea, but
we are not. Čechy jsou krásná země s mnoha lesy a kopci, které u nás v Holandsku nemáme. Pro Holanďana to v Čechách není drahé a v jiných zemích, jako ve Francii, v Itálii, ve Španělsku, je příliš mnoho lidí. Předtím, než jsme jeli sem, tak jsme byli po 2 léta ve Španělsku a bylo tam Němců i jiných turistů. Čechy jsou přece jenom mnohem klidnější. A proč zůstáváme v rodině sedláka? Chceme poznat něco z kultury českých lidí a sdělit něco o tom, jak žijeme my, Holanďané, a potom ta místní pohostinnost. Vzali nás 10 osob do domu. To by Holanďan jen tak neudělal. Organicky hospodařící Stanislav Daněk představuje svůj statek, aby mohl turisty ubytovat. A na co je chce přilákat? Přilákal bych je na jízdu na koni, jo, na prakticky ochutnání mých výrobků ekologických z mléka. Dále mám možnost je ubytovat tady, takže mohou zde strávit i delší časový interval, to znamená, že mohou s celou rodinou se tady ubytovat, stravovat, zajezdit si na koni, podnikat tury do širokého okolí, protože předpokládám, že zřídím i půjčovnu horských kol. Dál bych chtěl pro turisty samozřejmě vytvořit takové příjemné prostředí, aby se tu cítili jako doma, to znamená, aby žili jako se mnou, jako rodina, ne prostě odděleně jako v hotelu nebo v nějakém jiném ubytovacím zařízení. To znamená, že budou v rodinném prostředí, na farmě, s dětma, ubytovaní a s poměrně dobrými službami. Tak sedlák si musí uvědomit, že nestačí jenom zrekonstruovat barák a udělat tam ubytovací kapacity, ale že musí nabídnout tomu turistovi nějaký program. Že když by ten turista tam zůstal bez nějaký širší nabídky, tak tam vydrží pár dní. Ale když se dohodnu se svým sousedem a ten mu půjčí horský kola a tamhle ten má koně a tamhle ten má nějakou místní specialitu, třeba nějaký sejry nebo peče chleba doma, tak vlastně můžu nabídnout program, který je přitažlivý jak pro našeho turistu, tak pro zahraničního turistu a on na té obyčejné české vesnici vydrží celý týden třeba. A to je přesně to, co chceme. Většinou bývají naši hosté na chalupě sami. Máme pro ně připravené jídlo, něco z našeho hospodářství, které obnovujeme u Telče na Moravě. Něco od našich sousedů, pauků, kam si chodí pro mléko, vajíčka, ovoce. Děti u sousedů často si hrají ze zvířaty, takže ani se jim nechce s rodiči na výlet. Auto obvykle nechávají naši hosté ve stodole a celý týden chodí pěšky po lesích nebo jezdí na kole na výlety. My vždycky ten první večer, kromě technických takových detailů, co se týká ubytování na chalupě, si nad mapou seznámíme s možnostmi okolí, s přírodními krásami a s historickými památkami, kam mohou jet, na který zámek, do kterého místa je dobře se podívat. Velmi pro ně zajímavé bývá a oceňují, když si spolu často celý večer povídáme o tom, jak žijeme, když mohou přijít u nás nebo u sousedů do domácnosti, často i nečekaně, kdy vlastně poznávají zblízka ten život u nás. Také jsme připravili takovou aktivnější formu dovolené s kamarádem Richardem Tichý, který už 20 roků učí muziku ve švýcarském Rapperswilu. Přijeli k nám letos v létě na chalupu a tady se učili hrát, dokonce i některé pěkné moravské písničky, české písničky a přitom jezdí po kraji na výlety a tráví s námi společně velmi pěkné dny. Myslím si, že je vhodné využívat
všech předností, které krajina dává. U nás je to v první řadě velmi pěkná příroda, hodně zachovalých historických památek a dobrá česká kuchyně. Jsem hospodyně, nejsem vůbec prvotřídní kuchařka a mohu říct, že na selském dvoře by měla být kuchyně velice jednoduchá, chuťově atraktivní a může být energeticky bohatá. A to je její velká přednost, protože hosté by se měli u nás na chalupě pohybovat, takže si můžou také více dovolit energie. Pan Křišťan z Milotiček na Českomoravské vrchovině je dalším z ekologicky hospodařících sedláků, kteří zemědělskou turistiku začali úspěšně provozovat. Kromě nutného zisku si klade za cíl vychovávat mladé lidi, zvláště pak mladé rodiny s dětmi, k lásce k přírodě a ke zvířatům. Výchovný motiv se opakuje snad u všech hospodářů, kteří se venkovskou turistikou zabývají. Zajímavé a dnes už tradiční prázdniny mohou mladí lidé strávit při ochraně přírody. Na naše akce jezdí různé skupiny lidí. Tato skupina je skupina brontosaurů z Havířova. Jsou to lidé z města a dokazují vlastně, že se dá účelně a zajímavě trávit volný čas i při tradičním způsobu obhospodařování luk v Bílých Karpatech. Mohou se tu také setkat s původními hospodáři a to pro ně může být taky velmi užitečná zkušenost. A co může vzestup zemědělské turistiky znamenat pro ochranu kulturní krajiny? Řečeno slovy profesorky Kroupové. Dokud bude turista tuto krajinu navštěvovat, a bude ji navštěvovat především pro její pestrost, pro to střídání bezlesí, lesa, solitérních stromů, tak bude vlastně motivovat zemědělce, aby se o udržení tohoto parkového charakteru krajiny staral tím, že tuto půdu bude extenzivně obhospodařovat. Není potřeba dál sčítat argumenty, jak přínosná může být zemědělská turistika pro soukromé sedláky, pro krajinu, pro oživení vesnické ekonomiky. Není pochyb o jejím poznávacím rozměru pro městskou populaci. Je mimo diskusi, že venkovská krajina Čech a Moravy nabízí nepřeberné bohatství přírodní, kulturní, historické. Pohostinnost našeho venkova či zachovalost lidové kultury v některých regionech východní Moravy jsou důvody, pro které bude k naší vesnici hledat cestu i ta zemitější část západoevropských či amerických turistů. Tak co, sedláci, hospodáři, gazdové, otevřete své dvory turistům?